Takže čau čau, dneska to bude takový video spíš pokusný. Dneska se zkusíme, jestli ta čtyřkolka bude fungovat na jinou zapalovací jednotku. To znamená, že na tuhle tu jednotku buď tuhle tu FT03, anebo tam ještě zkusíme tu původní jednotku, jestli to nebyla jenom cívka. Protože se mi zdá, že ta čtyřkolka prostě nejde nějak do otáček, takže musím zjistit proč. To znamená, že si teda vyzkoušíme tu původní jednotku, která je tady, která je prasklá, ale zkusíme si ji tam teďko dát, jestli to teda dělala jenom ta cívka, anebo to dělala tato zapalovací jednotka. No a pak si tam zkusíme dát tu FTčkovou. Na tu FTčkovou tady mám takhle nákres. Jak jsem říkal, 1,15, to znamená, že 15 je na cívku, jednička je zem, to znamená, že to je uzemnění, to znamená, že tam to bude ten zelený kabel. Pak tady mám přívod z cívky, z magneta, to je ten červený, samozřejmě ten je propojený s vypínačem chcípáku a jednička je snímač otáček. Takže je to úplně jednoduchý, když se na to takhle podívám, je to tady dobře popsaný, je tady prostě 15 je plus, jednička je minus, Ičko je signál, Kčko je výroba proudu z cívky magneta. Je to úplně primitivní zapojení, takže na tom není nic složitýho, tak se do toho pustíme. Já si teda skočím pro baterku nějakou, zkusíme si tam nejdřív tu původní jednotku zapalovací, zkusíme to nastartovat. No a potom už začneme předělávat něco, pokud to bude špatně. Takže tady máme ukázku, jak to běží na tu řídící jednotku, kterou jsem koupil teďko nedávno. Nebo spíš jak to neběží, mimo to studený. Mám sítič. Ergot práce, se tomu nechce. Je tady zima, takže dáme takhle trochu sítiče. No a necháme to chvilku běhat, aby se to pohřálo prostě. Jo, ale já budu muset asi teda trošičku přidat směs. Malinko, přidám směs. No, tak je tady dost zima. Je tady 2,5 stupně, to znamená, že se mu nechce. A nebo je druhá věc, že tam nemám benzín. To vypadá jako, když tam nemám benzín. Ukáž. No, nějaký drobek tam je, takže to stačí. Je tady spíš zima, nemám to. Cítíš tam, jo? Tak ještě tady zkusíme povolit. Musíme to bez sítiče. Tak, necháme jí chvilku běhat. Musíme si, jestli to teda půjde do otáček.
slyšíte to, jak to kopé, prostě, to je špatný. No, takže takhle to běží na tu první jednotku, nechám to takhle bejt, nechám to ohřát, vyzkoušíme, jestli si funguje ten kill switch. Ano, ten funguje. To tam mám teďko napojený teda jenom na chcípák, abych to mohl chcípnout, jo, to je všechno. Takže teďko to necháme ohřát, až bude ohřatá ten motor, tak si zkusíme přidat plyn. A až to bude dělat ten bordel, tak přehodíme jednotku a vyzkoušíme, jestli to dělá i na tu druhou. Pak podle toho poznáme, jestli mám teda řešit jednotku, anebo jestli mám, to uvidíme. Uvidíme, necháme to náhodě, uvidíme, necháme ohřát motor. Takže já to pauznu a necháme ohřát motor. Takže v tuhle chvilku máme teda motor ohřatej. A když přidám plyn, tak já vám ukážu, co to dělá. Když přidám lehce, takže to dělá takovýhle bordel, takže já to chcípnu. Tak já to chcípnu, vypnu zapalování a přehodíme si tam tu druhou cívku a vyzkoušíme si, jestli to teda druhý zapalovací modul, ten originál, co tam k tomu, co u toho byl. Tak, takže tady máme teďko originální zapalovací modul, který tam byl. A vyzkoušíme si teda, jestli to byla jenom ta cívka nebo ne. Tady si teda zapojím i ten konektor na ten chcípák. Pokud to teda půjde, nechce se mu tam jít. No proč? Jo, už tam je. Tak a teďka zkusíme to teda nastartovat na tuhle tu jednotku, jestli to na ní chytne, nebo jestli bude nějaká změna. Takže je to jasný, originál jednotka je mrtvá. Můžeme si to ukázat ještě takhle, aby to bylo v celku to video, abych to nestřihal. Teďko si tam dám znova tu jednotku, tu, co jsem kupoval. Tak. A zkusíme znova start. Na to chytne okamžitě. Akorát je teda problém, že to nejde furt do těch otáček. A nevím, čím to je. No ale proč? Nevím proč, motor už mám ohřatej tak 70. No, takže takhle na tuhle tu jednotku mi to funguje, chcípá to, dělá to, co má. Takže já nevím, jestli tam mám zkoušet tu druhou jednotku, nebo ne. Protože bych musel přestříhat ty kabely a předělat to. A to se mi nechce, protože pak bych je musel se spojovat a předělávat to. Ale jak mám zjistit, jestli to je tou jednotkou, nebo není? No, takže já se rozmyslím, popřemýšlím, jestli by tady mohla být někde nějaká závada něčeho jiného. A pak se zase vozu. No, takže jsem to vymyslel. A to tak, že tady na ty zásuvky, co jsou tady, nebo na ty konektory, který jsem koupil k té zapalovací cívce nebo k té jednotce, tak jsem naletoval drátky, že jo. No a stih jsem to vyvedl takhle a tady jsem si dal dutinky a doufám, že ty dutinky budou zapojit do té čtyřkolky, do té zásuvky, která je tam originál, abych to nemusel tady stříhat a rozebírat. To znamená, že to takhle odpojím tady
Ten kill switch nemám zapojený, že jo, to je jasný, protože ten nebudu používat teď, když to budu zkoušet. Takže si ho takhle vyndám a teď ho používat nebudu. Tak a potřebuji se podívat do notebooku, abych věděl teda, kam co vede. To znamená, že 1.15, jednička je cívka zelená, to je kostra. Takže si to sem takhle položím a začnem. Jednička je cívka kostra. Takže to je tohle a v té zásuvce to je tenhle ten první. Je to tam. 15 je... 15 je jenom cívka. To znamená, že cívka já mám cívku žluto-černým, takže 15 je jenom do cívky, takže je to žluto-černým. Takže je to tenhle. A to tam vůbec nedrží, to jsem to tam udělal teda pěkně na hovno. Závada. Jak to, když jsem to slisoval? Jo, to je ten jeden, jak jsem zkoušel, ten jsem nerysoval. A to je ta chyba. A hned se to vyplatilo, takže tady máme... No, tak to ještě opravím takhle, sice to je v tom videu, to bude zase video, to budu zase stříhat 6 let. No, takže takhle to červený. Takhle si to splácnu tady. Tak. Takže 15 jsme říkali, že je plus. Ne, 15 jsme říkali, že je na cívku. To znamená, že to je ten žluto-černý, to je tenhle ten. Tak, a uvidíme, co to provede. To nemá lepší kontakt. Naopak, to tam vůbec nedrží. Ale já to potřebuji zkoušet. Ježíš Maria, závada. Takže zelený píchnu tady vedle toho. Bude to tam někam. Nepůjde. A tenhle tam drží pěkně. Takže zelený konektor má problém. To je kostra a to by mohla být celá závada. To by mohla být celá ta závada, že doopravdy tady jsou problémy s tím, s tou elektroinstalací celou. Já takhle zkusím ještě prohnout. A zkusím to nadspat, jestli se to jako... No. Tak to bychom měli dva. Pak máme jedničku. Nebo íčko. Žlutě. Tady íčko žlutě. To znamená, to je signál. Signál vím, že je modro... bílej. To mi tam v celku drží. No a pak je ten poslední, že jo, a to je napájení a to je červená, že jo, to už je jednoduchý. No. Takže to zkusíme. Zapnu klíčky. Zkusíme s tím takhle otočit. Co to provede? Tak. Nechytne to. Tady mám možná i špatně ty kabely. A to prostě nechytne. Nechytne to. Zkusím takhle do toho nacpat prsty, aby to mělo dobrý kontakt. Ne. Takže ještě jednou kontrola. První kabel se... je žluto, to je první 15 cívka plus cívka. Hovno, první je 15 minus cívka, takže tohle ten kabel a tenhle ten kabel má mezi sebou špatně. Co
jsem debil. Takhle to musí být. Jsem obráceně plus a minus na cívku. Ani tak to nejde. Ještě jednou. 15 je zelená. 15 je. Tady to je prostě jinak, no. Gčko je cívka. Gčko je cívka. To je tenhle ten první. To je cívka. To je mi jasný. Cívku tam mám. Cívku tam mám žlutým. To je první. Cívku mám červeným. To je jasný. Potom mám signál. To je modro-bílá. Signál mám druhý, to je I. To je jasný. Signál musí být druhý. No a pak už mám jenom 1 a 15, to znamená, že tenhle ten je 15, to znamená, že 15 mám plus. Takže jsem to měl asi dobře. Takže 15 mám plus a plusko mi vyrábí tenhle ten. Takže 15 mám tady. Tak. No a logicky minus musím mít ten poslední. Ježišmarja, co to tady? To je prostě špatný celý. To je prostě špatný celý. A tady může být celý problém, jenom tahle pitomá zásuvka. Protože když tam do toho koukám, tak ta zásuvka nedrží. To znamená, že já to tady udělám tak, že si najdu ten konektor někde tady. Nějaký konektor z toho použitý, z těch použitých zásuvek. Tady mám konektor z těch použitých zásuvek. Ten si vyndám. Ten si vypíchnu něčím. No, takže ten si něčím vypíchnu a pak budu pokračovat, takže pauza. No, takže nakonec to dopadlo tak, že tady na tu jednotku to vůbec prostě nezapálí. Ať ji zapojím podle tohoto nákresu, jak jsem říkal. Nevím, jestli tam ten nákres na tom notebooku bude vidět, protože to je přesvětlený, že jo. Ale tady to vidíte, tady je prostě černá. To je jednička, to je na cívku, to znamená, že to je minus, 15 je modrej, 15 je prostě signál pro cívku, to tam mám taky napojený, jednička, nebo tady na tom je Ičko, Y, nevím, tak to je podle mě snímač a G je výroba proudu, cívka na magnetu. To jsem takhle zapojil. To znamená, že na tom, na té čtyřkolce to je teda podle kabelů, takže zelený jasný minus, červeno-žlutý jasný signál pro cívku, no a pak už tam mám jenom dva dráty, to znamená, že je červeno-černé a ten je červeno-černý a ten je výroba cívky z magneta, proudu, no a pak je poslední kabel, a ten už se nedá nic nějak jinak, než ten senzor, že jo, snímač. No ale každopádně to nefunguje, takže teďko si to zkusíme na tu cívku. Ještě jsem zapomněl říct, že na té cívce jsem teďko, nebo na tom jsem vyměnil, tady mám piny v tomhletom svazku, který byly v pořádku. To znamená, tady do toho, který byly načatý, tak jsem vyměnil ty piny. Vypadá to asi takhle. A ty, který se nepoužívaly tady na té čtyřkolce, tak jsem prostě vyndal a použil jsem je tady do toho. Je to tady z těch zásuvek, který prostě se nepoužívaly na té čtyřkolce. Jo? Je to tady z těch zásuvek, prostě, který se nepoužívaly, tak z toho jsem to použil. Takže zkusíme start, jestli to bude ono. Běží to jako vždycky, teď záleží na tom plynu.
prostě to nefunguje, no. Je tam někde problém a já nevím kde. Někde je problém a nevím kde. Tak, teď mám zapojený chcípák. To můžu chcípnout, ale... Tohle mi teda vyloženě fakt sere. Protože to je závada, kterou nevím, jak mám najít. A to je zase zážitek, tyhle, tohle to hledat. Tady je ještě mínus. Kabel. Ale ten vypadá úplně... To je superový. To je ten spoj. To je jediný jako, který je dobrý, ty vole. Takže co teďko mám hledat? Co teďko mám hledat? To je zase, vole, kšeft. Že bych sundal to zapalování. Já nevím, co tam mám hledat, vole. To je paráda. No, takže... Ale co tam může být špatně jako? Co tam může být jako špatně? Cívka vyrábí proud, čtyřkolka chytne, roztočí se to, nejde to do otáček. Kope to. Jako kdyby to byl předstih. No, že každopádně si sundám ještě jednou ten kryt a podívám se dovnitř. Co se tam děje, nebo jak to tam vypadá. No, takže vysvětlím, co je tady za problém, co jste viděli v tom časosběru. Je tam problém v tom, já tady se slabím, aby mi to nedalo nějaký copyright nebo něco. Takže tady je problém v tom, že tenhle ten senzor není špatný, ale narážel do toho snímače. A ten snímač takhle odbrousil. Jestli to tam je vidět, já nevím, já na to zkusím ještě posvítit. A tady vidíte, že to je prostě... naražený, jak to brousilo prostě tak dlouho, tak se to prostě tady omlátilo. A originálně to vypadá z druhé strany takhle rovně. Takže tam je problém, že ten snímač tomu udává jinou pozici zapalování. To znamená, že to udává o trošku díl a pak ta čtyřkolka má právě problém se roztočit, má právě problém běžet a tak dál. Neříkám to jen tak, že jsem si to takhle vymyslel. Ale snad to bude vidět. Našel jsem si tu samou řemenici. A tady vidíte v tom nákresu. Hergo, teď se mi tam zrovna odráží toto. Ona to bude blikat. To musím dát prostě tady na to. Tak vidíte, že to je prostě čtyřhraný. Je to krásně prostě z obou stran stejný. Já to tady mám na notebooku zvětšený. Mám to tady otevřený v několika stránkách. Na několika... stránkách čínských i tady ATVčka, je to úplně jedno, protože tenhle ten motor nevím, jestli je čínský, nevím o tom totiž nic, ale tady podle štítku, co jsem na to koukal, tak by to neměla být úplná jako, nechci říct to slovo, ale jedno, ale měla by to být Liftan motor, nevím, jestli je čínský nebo není, ale je to 107 Liftan. Ale tady mu někdo prostě naložil. To, co bylo v čudu tady, to, co bylo navalené na strany špatně, tak jsem dobrousil tady pilníkem opatrně, aby to bylo tady rovný, protože tady to bylo vyvalené takhle nahoru, jo, tady ta hrana. Jak jste viděli v tom časosběru, tak tady to bylo prostě úplně vyvalené nahoru. Takže to já jsem odbrousil, aby bylo do roviny, no a teď bych potřeboval tohleto dovařit. Ale to je ten problém. Je to magneto. To znamená, že to magnetuje. A každým
svářováním na magnet. Ten magnet prostě ztratí tohle. Jo, prostě ten magnet přestane být magnetem. To je ten problém. To znamená, že já když tady budu vemu COčko a tady to takhle naboduju na to, tak to dokážu odbrousit a udělat, aby to bylo čtyřhraný podle tohohle, jako to bylo předtím. Ale druhá otázka je, jestli když to takhle naboduju, jestli to nebude poslední to, co udělám. Protože potom už bude prostě v čudu ten magnet. Ten permanentní magnet, proto se tomu říká magneto, že tam je prostě permanentní magnet. Tak ten si tím neodělám. Takže já teďko tohle video ukončím. Tohle to byla takový video o těch pokusech, co jsem tady zkoušel. Zjistil jsem teda, že tenhle ten zapalovací modul, ten tam zůstane, na ten mi to funguje. Na tenhle ten zapalovací modul to nedělá vůbec nic, na ten originál, co tam byl, ten prostě je na něm ASPRA a je prostě v čudu. Ten zkusím rozlousknout a podívat se do něj. A na tuhle zapalovací jednotku, která je určená pro Simpson, mi to taky prostě nezapaluje, protože hold to má asi málo proudu, protože tohle je 6V. Ale 4-kolka je 12V. Ale nevím prostě, jo, nevím, nedokážu to říct. No, takže v tuhle chvilku já budu muset přemýšlet nad tím, jako je tam klínek. To znamená, že já když si to vyndám ven, tak to dokážu zavařit. To není problém, jo. Já to vyndám prostě na té řídeli. Podle všeho by měl být klínek na tom magnetu. To znamená, že to magneto se nedá dát ani nijak obráceně. Nebo to je přidělaný tady prostě možná těma imbusama. Já nevím, prostě to magneto neznám. Teď je otázka, jestli to někdo přede mnou nevyndaval, nemohl to dát jinak, to by to nechytlo. Nemohl to udělat jinak, to znamená, já tohleto zkusím vyndat to magneto, zkusím povolit tady jen tak ty imbusy. Tady napínák, koukám, jo, to je dobrý. No nic, odbočuju, blbosti říkám. Zkusím tady povolit tyhle ty imbusy, jestli se mi to povede, zkusím to magneto vyndat ven, zkusím ho opatrně vevnitř nabodovat a dobrousit. Uvidíme, jak to dopadne, prostě buď to půjde, nebo to nepůjde. Stejně mě to nemine, buď bych koupil nový magneto, anebo tohle opravil, ale určitě to bude mít společnou tu závadu. Takže jo, moc z toho radost nemám, ale jdu na to. Takže prozatím se s váma rozloučím. Pokud se mi to povede udělat nějak normálně, tak budem pokračovat v tomto videu. Pokud ne, tak to uvidíte v dalším videu. Takže pro dnešek už končíme, že jsem dost tady z toho vyčerpaný, protože přemýšlení, abych to nezničil a jak to vyndat. To znamená, že už jsem si teda povolil tu volnoběžku toho startování, aby to šlo sundat
A bohužel nemám doma stahovák, nebo teďko ho nemám doma. Stahovák samozřejmě mám, ale ne u sebe. To znamená, že se budu muset zastavit ještě pro stahovák, abych stáhnul tuhle tu řemenici, která je teďko už teda povolená. Tady mám označený teda téčko proti tomu, i když to má teda klínek, takže to je jedno, tam to je jenom volnoběžka kvůli tomu startování. Teď se točí jenom motor a vidíte, že se netočí ani na jednu stranu startér. To znamená, že v tuto chvíli vlastně není propojený startér s tím magnetem. A jinak to funguje tak, že tam je vlastně ozubený kolo, volnoběžka, propojený na tohle. Já jsem si to takhle pro jistotu označil, že jsem nevěděl, co to udělá, protože tady jsem ještě nebyl nikdy. No, jinak tohle to teda stáhnu, ale nevím, jestli to půjde. Prostě je to plechová řemenice. Já když to tady chytnu s stahovákem za tohle a budu za to tady tahat, tak jde o to, aby se mi to tady nezničilo. Nebo to nepopraskalo. Já nevím, jestli ty magnety v tom nejsou vložený, protože to vypadá, že tam jsou prostě vložený magnety a je to zapertlovaný. Takže vůbec nevím, jestli to ve finále neudělám tak, ještě se rozmyslím, jestli to ve finále neudělám tak, že sem prostě přivezu COčko a tady to prostě takhle udělám 1, 2, 3, 4 body a prostě pilníkem to udělám do roviny, pak to tady nějakým způsobem z toho dostanu ty železní špony a bude to hotový, já nevím prostě. Takže to nechám teďko bejt. Bohužel tímhle to video končí, já vím, že vás zajímala asi pointa, jak to dopadlo, ale bohužel tímhle to video končí a já se musím rozmyslet v klidu a bych věděl, co s tím udělat dál, abych to nezničil úplně, abych to prostě nedodělal. Jako ten motor je funkční, běží, ale prostě to zapalování je špatně, na špatném místě. To znamená, já tohleto vím, že je tady chyba teďko. Vím, že ten snímač otáček je funkční, protože jsem si ho ohmicky měřil už minule a vím, už v nějakým jiným videu víte, že ten snímač je v pořádku, protože jinak bych ho koupil jiný. Takže snímač je v pořádku, cívky jsou v pořádku a tady je problém v tom magnetu, že prostě zapaluje na jiném místě, protože to tady je obroušený od toho, jak ten kryt byl prasklej, tak to o to brousilo, prostě škrtalo to o ten snímač. Ten snímač to přežil, nevím, jak je to možný. On je teda docela robustní, takže on to asi přežil díky tomu, že jeho konstrukce je docela velká. Takže to prostě přežil díky tomu. Ale teď mě čeká tohle, no. Teď mě čeká to, že to vidíte sami, no. Že prostě to nemůže snímat. Je tam o malinkou chviličku je to jinak prostě a to je možná ten problém, že na volno bych to běží a jakmile je víc otáček, tak už ne. No, takže tohle to by bylo k tomuhle videu asi všechno. Uvidíme se v dalším videu, v kterým to budu buď sundavat, řešit, nebo prostě musím to nějak vyřešit. To znamená, že uvidíme se v dalším videu, kde budu pokračovat tady na tom, no. Takže já to tady jdu pobalit, mám tady neskutečný bordel. Mám tady rozdělaný všechno nářadí, vyndaný, všechny sady, všechno. No. Všechno tady poházený, protože se věnuju tomu, abych to dělal a ne tomu, abych tady uklízel. Takže teď přijde víkend, takže o víkendu zase bude uklid trošku, aby se to tady skulturnilo, pobalím ty sady všelijaký, co tady mám rozdělaný a pak budem pokračovat tady na tom. No, nebo pokračovat budu tím, že tohle vyndám, navařím, vrátím zpátky, obrousím. Mně se to nechce brousit na té čtyřkolce prostě, protože to je špatný, že jo. A vařit na té čtyřkolce, se taky dělá blbě prostě. Zavařovat něco na tom, že jo. Nevím prostě, jo. A navíc to magneto, kdybych vařil venku, tak se ho můžu dát třeba do 3/4 do vody. Tím ho budu ochlazovat a nezničím si ty magnety. Takhle, když to budu mít na tom, tak to prostě nějak neudělám prostě pořádně, no. No, takže tohle to je k tomu videu teda všechno. No a uvidíme se příště, až budu řešit tuhle závadu, no. Takže zatím čau a doufám, že se vám video líbilo a budeme pokračovat dál, no.